Krásný den a já vás vítám u dalšího dílu Na slovíčko s Petrou. A dnes jsem si sem pozvala takovou neobvyklou hostku, neobvyklou možná pro vás, pro mě je to někdo, koho bych ráda měla ve svém týmu, ale zatím se mi ještě nepoštěstilo. A tou mojí hostkou je Lenka Daňková. A já jí předám slovo, aby se nám představila, aby nám řekla, co vlastně dělá, protože teď jsem to zahájila trošku tajemně. Takže Leni, je to tvoje. Ahoj Petro, děkuji za pozvání, dobrý den všem. Tak já se představím, jmenuji se Lenka Daňková, jsem primárně herecká agentka, mám agenturu Art Agent, kde mám zastoupení momentálně 32 českých profesionálních herců, takže to je to, co mě zaměstnává zdaleka nejvíce. A v rámci toho, že jsem herecká agentka a snažím se to tady nějakým způsobem posunovat kupředu, tak jsme před, jsou to asi 3 roky, založili Asociaci hereckých agentů. Je mojí milou povinností nebo radostí být předsedkyní tady této asociace a tam se snažíme vlastně posunovat to české agentování, zastupování herců někam kupředu, řekněme směrem do Evropy a do Ameriky, aby to tady mělo nějakou úroveň, takže to je taková moje druhá aktivita. Třetí aktivita je, že dělám filmové kampaně crowdfundingové na filmy, než se film natočí, tak se schánějí peníze a vlastně děláme crowdfundingy většinou. Já je dělám na Donu, takže to je taková moje třetí hlavní aktivita, která mě zaměstnává momentálně, aktuálně. Vedle toho ještě jsem členkou Business and Professional Women, kde jsme měli akademii pro ženské podnikatelky, tak to je, takový byl můj koníček spíš, ale agentování, manažování herců, máma pro všechno, pro ty herce, tak to je moje hlavní náplň. Tak mohla by si, protože myslím si, že není tolik lidí, kteří chápou a rozumějí, co to je herecký agent. Mohla by si vysvětlit a přiblížit, co vlastně takový herecký agent dělá? Mám chuť říct, že všechno. No, já vím. Ale začnu od takových úplně primárních věcí. Herecký agent nebo v náplni. Takhle. V zahraničí mají herci manažera a agenta. Manažer jim opravdu dělá takový ten servis, termíny, řešení věcí, portfolio, domlouvání rozhovorů a tak dále. A agent schání práci. V České republice jsme na tom pořád ještě trošku jinak, protože tady jsme za prvé malý rybník, za druhé ta praxe v audiovizi je trošku jiná, ty lidi se obsazují jiným způsobem, než tak, že my agenti bychom byli ovšem informovaní a měli jsme šanci opravdu ty herce do každého filmu nabízet. Tam se chceme dostat, to je naše velká vize, aby nám ty produkce a televize opravdu dávaly info o všech nových projektech, aby jsme měli možnost ty herce nabízet, ale vůbec tam ještě nejsme, to nás ještě čeká. Takže já vlastně, my jim řešíme termíny, nebo respektive v rámci naší agentury to dělá moje kolegyně, ale řešíme jim termíny, jednáme s divadlama o tom, jestli ten herec bude v angažmá, nebo jestli může zkoušet, nemůže, protože ty divadla jsou pro nás vlastně také partneři. Řešíme strategii kariéry herce, to znamená, jaký věci brát, jaký věci nebrát, jestli se chceme dostat spíš do zahraničí, nebo jestli potřebujeme toho herce vyprofilovat. Třeba dám příklad u Petry Bučkové, jsme si před 2 lety řekli, že potřebujeme světu ukázat, že je komediantka velká. To se nám povedlo teď v projektu Sex O'Clock. A teď zase si hledáme další cíl, takže děláme nějakou tu strategii toho herce. A potom PR-ko veškerý řešíme a do toho jsou takové věci, které úplně nejsou vidět. Ale jo, ty věci, co jdou vidět ještě. Smlouvy řešíme, honoráře, urgence u produkcí, veškerá komunikace s produkcemi. A co není vidět, je taková jako, řekněme, psychologická práce s hercem, protože já vždycky říkám, že každý normální herec se pohybuje v takové sinusoidě, to znamená, nemám práci, mám paniku, mám hrozně moc práce, mám paniku. Jo? A my potřebujeme tu sinusoidu srazit do nějakého mediánu, aby nelítala takhle šíleně, ale aby byla jenom taková lehounká vlnka, kdy ten herec je vlastně většinu času v pohodě, protože když je herec v pohodě, podává dobrý výkon a proměňuje castingy. No, to je přesně ono. Protože když je člověk na té zoufalé křivce, jak na té horní nebo té spodní, ano. Tak se to projeví samozřejmě na výkonu. A to se netýká jenom herců, ale to se týká vlastně všech lidí. Ano. A jakým způsobem člověk může získat svého agenta? No, to je u nás v České republice momentálně velké téma. Je to taky velkým tématem naší asociace, protože agentů je velmi málo, pohybujeme se kolem 10, 12 lidí prostě, tak to jako kolísa, protože občas, řekněme, že naše práce je taky psychologicky hodně náročná, protože
jsme mediátory mezi všemi těma složkami. Jo, nespokojený herec, nespokojená produkce. Vlastně ve smyslu, když zvedám telefon, tak očekávám jako problém. Jo? A ten problém teda tím pádem řešíš třeba 20krát za den. Takže ono je to i pro nás velmi psychicky náročná práce. Dost často my jako agenti se tak jako taky zboříme nebo vyhoříme a podobně. To se nám děje taky v nějakých vlnách pravidelně všem. A, takže občas s tím někdo sekne. Taky jsem s tím chtěla několikrát seknout. Ale sehnat agenta je dneska těžké, protože všichni, vesměs všichni agenti máme opravdu velmi nabitou stáj a jsme na hranici svých kapacit. Takže když už herec chce agenta, tak se musí podívat do toho portfolia toho agenta. Jestli třeba náhodou nevyplňuje nějakou mezeru. Jo? Já jsem se třeba dobrala vědomě hodně mladý lidi, protože mi nějakým způsobem zestárla ta moje stáj. Zjistila jsem, že tam nemám nikoho 18 až 25, takže jsem si vlastně dobrala herce, který jsem si vyhlídla tady z těch mladších, z té mladší generace, takže ti měli štěstí, protože tam opravdu ta mezera byla a může se stát, že se někdo koukne a řekne, hele, nemá tam tady tenhle typ v této věkové kategorii, třeba by se na mě usmálo štěstí. Ale pak je důležité s tím agentem komunikovat. Oni to herci si jako myslí, že napíšou agentovi a že je musí automaticky vzít, že jsme nějaká castingová agentura, do které se jenom jako registrujou. A mi chodí tyhle maily denodenně. Jo, chtěl bych se registrovat k vám do agenturního zastoupení. No, ne. Protože to je tak extrémně vlastně blízký vztah, ten agent a herec, že opravdu to se cvakne jako s málo kým, že musí to být typově do té stáje, aby se člověk nekřížil. Musíte si s tím agentem sednout lidsky. Já se s tím člověkem musím potkat, musím zjistit, jestli máme stejnou vizi, jestli máme nějakou podobnou povahu, jestli třeba zkousne to, že já jsem taková jako občas bossy na té moje herce, jo? Že jsem jako ostrá. Občas jim řeknu, že se třeba chová jak dementi. Takže prostě, jako, jsem prostě ostrá a poslední dobou, i když ke mně přišly, řekněme, nějaké jako hodně známé herečky, tak vlastně jsem se na té první úvodní schůzce snažila primárně odradit a říct jim, jako, co se rozhodně dít nebude a vlastně vyvarovat se všech zbytečných marných očekávání. A když potom to sedlo a i potom jsme si řekli, že furt jsme si sympatičtí a furt je to jako dobrý, tak teprve potom to zacvaklo. Jo. Ale v současné době, když někdo sežene agenta na exkluzivní zastoupení, tak má velký štěstí a apeluju tím teďka. To můžu potvrdit. Ne na své herce, ale apeluju tím jako na herce obecně, protože si dost často ti herci myslí, že to je automatika nějaká. Když už máte svýho agenta, tak si ho hýčkejte. A neber toho jako samozřejmost a vlastně, když máte problémy, tak je komunikujte primárně s ním, jako byste je komunikovali se svým partnerem doma, protože nikdo jiný to za vás nevyřeší, jo? To, že si budete někde u piva stěžovat, že vám, nevím, nesehnal práci zrovna, tak vám to ty kamarádi nevyřeší. Je potřeba komunikovat s tím agentem, je to prostě vztah, je to jako velmi úzký vztah. Já už některý lidi zastupuji 13 let, teďka Oskar Hess mi říkal, ale my jsme spolu 6 let, takhle dlouho žádný vztah nevydržel. opravdu je to úzký vztah, takže když už toho agenta máte, tak si ho vlastně hýčkejte, protože je to dneska vzácnost a ty lidi, co chytli tu příležitost za pače si před x lety, že to ještě vůbec nebylo populární, a spíš byli herci perzekuovaní za to, že mají agenta v castingovkách a ty lidi to vydrželi a měli ty agenty, tak ti mají teďka tu výhodu. No. Já teda můžu Ale bude že... něco, chystáme, chystáme. Já jenom můžu potvrdit, k tomu se dostaneme. Já jenom jsem chtěla potvrdit, že já už třeba agentku scháním 5 let, proto bychom spolu v kontaktu asi tak těch 5-6 let, že jo. A ano. Zatím jsem neuspěla. A rozhodně beru agenta jako parťáka, který mi vlastně pomůže s tím, co dělám, abych na to nebyla sama. Ale teď se vrátíme ještě k tomu, co chystáte. No, je to tak. Agent je, já vždycky říkám, že agent vám kryje záda. Je to ten člověk, co vám vždycky stojí po boku a můžete se na ně. Máte tu jistotu, že při jakýmkoliv problému můžete zvednout telefon a někomu zavolat a ten člověk vám nejenom, že rozumí, ale pomůže vám ten problém vyřešit. Prostě nejsem na to sama. Ano, ano. A to je. Párkrát jsem se setkala s tím, že někteří herci jako frflali, že nevím, zrovna nemají práci a za to teda může ten agent a tak, což nevždy tak je teda, upřímně. Ale vlastně si vůbec neuvědomovali to, že mají vlastně 24/7
servis a někoho, kdo tam pořád na tom telefonu je. Je to jako by jsme byli, jako by měl někdo psychoterapeuta opravdu jako non-stop na telefonu. Jo, Kamarádku. takže je to jako velmi, velmi důležitá složka tady toho. No a chystáme, protože my jsme si jako vědomí tady toho nedostatku agentů a že ti herci potřebují pomoc, tak chystáme v rámci Asociace hereckých agentů a v rámci FAMU v Písku chystáme projekt, nebo respektive projekt, nadstavbu výukovou na FAMO pro agenty. Mělo by to být pro lidi, co už mají produkční praxi nebo co tu produkci studovali. Tak, aby se z nich mohli stát agenti. Mělo by to startovat pravděpodobně v září. Nechci to slibovat, protože to je mnohem víc na FAMU než na nás. Ale v září by to mělo startovat. My to zaštiťujeme jako asociace, aby z toho opravdu vyšli lidi, kteří po absolvování té školy můžou okamžitě, nebo už i při té škole si můžou nabírat ty agenty, teda ty herce a postupně se to učit a začít na tom pracovat v té nejlepší kvalitě. Takže to chystáme a v mezičase, protože víme, že ti herci jim přistane na stůl smlouva, který nerozumí, nebo potřebují vybrat headshoty, nebo potřebují vůbec si nějak poradit, tak většina z nás agentů poskytujeme jednorázové konzultace a nebo ty herce jsme schopni zastoupit na jednotlivý projekt. Já ty herce na jednotlivé projekty zastupuju většinou až v případě, že jsem je třeba měla na konzultaci, nebo že o nich něco vím a že vím, že jsou zodpovědní třeba, protože se mi nechce úplně pálit si ruce na random lidech, kdy za ně nemůžu ručit. Takže jsem velmi opatrná, protože to jako, já jako agentka mám svý dobrý jméno a o to můžu přijít velmi rychle kvůli někomu. A ty lidé, ty studenti produkce, kteří se budou vrhat na dráhu agentů, bude tam hrát nějakou roli třeba osobní pohovor taky, nebo budete brát kohokoliv, protože být agent tam je i právě ten psychologický aspekt, ten lidský aspekt. Budete k tomu brát nějakohle? Ne. Ono se to vykrystalizuje samo, jo. Na druhou stranu my, každý agent, jsme něčím jako jiný, jo. Nejsme všichni stejní. Každý máme jinou povahu, každý s těma hercema pracujeme jinak. Jsou agenti, kteří vlastně ty herce hodně nechávají být a jenom řeší zrovna věci, které přišly, protože ty herce chtějí být hlavně v klidu, jo. Pak jsou agenti typu mě, já je furt kopu do zadku a furt je s něčím otravuju, jo. To taky nevydrží každý. Takže ten herec vlastně si i musí najít toho agenta, se kterým jsou na stejné vlně a je úplně v pořádku, že každý máme jako jiný trošku psychologický proces nebo lehce jiný přístup k práci, byť jako všichni děláme to též stejně správně, ale s těma lidma pracujeme jinak. Ty jsi říkala, že toho děláš spoustu, vyjmenovala jsi vlastně spoustu aktivit. A mě by zajímalo, co tě, jsi říkala, že kolikrát jsi s tím chtěla praštit, ale neudělala jsi to. Co tě u toho drží? U toho Petr Buchta. agentování. A můj muž, jo, jsou to dva muži. Vysvětlím. Petr Buchta je můj herec, který vlastně byl jeden z těch prvních, který jsem začala zastupovat, protože se známe už jako od jeho konzervatoře. A vždycky, když jsem měla takové jako propady, že tady to agentování v České republice nikdo nebere, protože třeba před těmi 10 lety opravdu jsem musela chodit, klepat na ty dveře a vysvětlovat, že agent nekomplikuje práci, agent je servisní složka jak pro produkci, tak pro televizi, tak pro herce, že jako fakt pomáhá a že nejsme žádní prostě tady obchodníci s teplou vodou, jo, jako, že jim nejdu prodávat hrnce. A bylo to fakt těžké, bylo to tehdy psychicky náročné, často nám tam hodně lidí házelo klacky pod nohy. Když jsem začínala, tak na mě taky jako různě lidi zkoušeli různé věci, že tam ještě jsem neměla tu důvěru od nich vlastně, takže občas to fakt bylo psychicky náročné, takže byly takové momenty, kdy jsem říkala, hele nic, umím jazyky, já půjdu dělat do nějaké reklamky, uživím se líp a budu mít klid. A Petr Buchta mi vždycky řekl, no to jsi úplně zbláznila, no ne. A můj muž mi vždycky řekl, klidu, tak to nějak jako překlepeme, to bude dobrý, Tady tyhle dva muži mě vždycky pomohly, no. A teď mám teda ještě svoji asistentku Lucku, která, když už je toho na mě moc, tak ta mě taky vždycky podřídí. Já Ta mě teda taky kryje ty záda. musím říct, že já jsem o tobě slyšela právě před těmi šesti, no, asi šesti rokama, no, 6 lety, tak nějak to bude. A jako velice dobré jméno. Já jsem ti dostala Děkuju. doporučenou jako úžasnou Děkuju. ženu, úžasnou agentku a někoho, kdo to dělá jinak a nově. A jsem Děkuju. hrozně ráda, že jsem se s tebou tenkrát potkala, jsi mi poskytla konzultaci
a otevřela si mi oči úplně jiným směrem, protože já jsem tenkrát netušila, co vlastně agent, kdo to je a co to je a k čemu to je. Takže jsem ti dodnes za to vděčná. Ježíš Maria, to je milý. Hezky si mě nakopla a Jo, to dělám. dala jsi mi pár praktických rad do života. Máš takový jako pedagogický talent a máš direktivy a to se mě na tobě právě strašně Já jsem líbilo. ostrá a říkám věci na plnou hubu, Ano. takže občas se stane, že mi na konzultaci přijde herec a já se vždycky ptám, kde jste teď, jako aby mi popsali prostě situaci, v jaký jsou teď, nebo jak si myslí, jak ji vyhodnocují a kde by chtěli být třeba za 5 let, protože za rok ten efekt se neprojeví tak rychle, jo, v té herecké branži, a těch 5 let už je jako reálná, tam máme nějakou vizi. Ono se to projeví třeba do 2 let, jo, ale kde chtějí být za těch 5 let? A když mi tam někdo řekne, že chce hrát, že by chtěl hrát hlavní role třeba ve 3 celovečerácích za rok, tak řeknu, tak to jako vůbec. To tady v této republice mají tak 3 lidi, jo. Jako, to vlastně nehraje ani Geislerová, jo. Takže klídek, tam nebudeš. A takže dost často ty lidi odcházejí takový, že jsem mým chudákům řekla, že to všechno dělali blbě a co fakt jako se nestane, ale zase já si myslím, že jako mazáním je dokolem se nikoho nikam nedostalo prostě. A teď je to byl jako trošku oslý můstek k dalšímu. Ty jsi se věnovala Business Academy for Women a tam si učila, přednášela, Mentorka. vedla ženy, To byl mentor. skvělý. To je, pozor, on ten projekt teďka už otevřel své brány a bude 3. ročník, který já se musela opravdu odmítnout z toho důvodu, že toho mám fakt strašně moc a taky si potřebuju v rámci nějaké své psychohygieny a svého zdraví se z toho nezbláznit. Takže jsem to letos s velkou lítostí odmítla. Ale měli jsme tam vždycky 40 žen začínajících podnikatelek. Je to celý pod americkou ambasádou. Jmenuje se to AVE, Academy for Women's Entrepreneur. Neřeknu to, ale chápete, co tím myslím. Ano, Prostě to pro je v ženské pohodě. podnikatelky. Jsem se na tom jazykovám teda teď. Ale a tam vlastně jsme se každý týden potkávali a tam je krásný zahraniční program, vlastně, kdy my je provázíme každou tou lekcí toho online programu, který oni studují v angličtině, ale potom s náma mají vždycky 2 hodiny naživo, kdy my to aplikujeme na český trh. Takže vlastně je učíme, jak posouvat to jejich podnikání dopředu, přesně jak udělat ty plány, jak si zjistit ty cílovky, vlastně jak udělat ten správný marketing. Ale jako člověk by se mohl divit, co to má jako společného s tím herectvím, jo. Ale vlastně velmi mnoho. Protože vlastně každý herec je takový jedno malý podnikání, který vy posunete dopředu. A musíte u toho řešit ten marketing, to PR-ko, co jsou ty slabé stránky, silné stránky, co funguje, co nefunguje. Jo. Takže ono to vlastně v sobě má hodně blízko. A 2 roky jsem tam byla s mýma kolegyněma a bylo to skvělé. A ty ženské měly skvělou náladu nebo atmosféru. Já jsem se vždycky ženskému kolektivu vyhýbala dřív. Jsem si rozuměla spíš s chlapama práci. Ale tady to mě přesvědčilo, že i mezi ženskými může být neskutečně podporující prostředí a může to skvěle fungovat. Tak taková zajímavost pro ty ženy, které jsou online podnikatelky, tak se aspoň dozvěděli, že tady něco takového Je existuje. to pod BPV.cz nebo CZ, teďka nevím, Business and Professional Women, kteří teďka budou dělat Equal Pay Day, tam si myslím, že jsou ještě úplně brány otevřený, že tam můžou ženy podnikatelky přihlásit. A ta akademie, ta už je uzavřená, jestli se nemýlím, ta už jsou vybraný účastníci pro letošní rok, ale myslím si, že příští bude zase pokračovat. A vlastně to doporučuji všem, protože je to úplně za směšné peníze. Jako když vím, jak se pohybují různé kurzy na internetu v desítkách tisíc, tak tohle je fakt jako úplně směšné peníze, protože je to celý dotovaný americkou ambasádou, která nad tím má záštitu. A to, co tam ty holky dostanou, tak to podle mě nedostanou moc jako nikde jinde, kteří za tyhle peníze prostě a takhle jako velkou péči. Tak my to potom dáme do popisku pod video, takže já ti potom Ráda, napíšu ráda je odkaz. odpromuju. Výborně. A teď se dostáváme k té nejzajímavější části. Jdeme bořit. Takže Jdeme bořit. nějaké mýty z oblasti hereckého Hele. agentování. No, agentování, spíš ty herecké praxe. Ty se mě na to včera zeptala, já jsem ti takhle z rukávu Ano. vysypala hnedka jako pár věcí, nad kterými se vždycky strašně usmíváme, jo. Úplně jako největší bych zmínila, když budu dobrý, tak se mě v divadle najdou. No takhle to fungovalo třeba před 30 lety, kdy tady těch herců bylo opravdu pár. Dneska víme to statisticky, každý rok je nových 100 herců. Jo? Máme tady Přesně tolik tak. hereckých škol, že každý rok vyleze ven 100 herců. Samozřejmě se neuživí všichni u filmu. Jo? Prostě ty lidi se rozprostřou do divadel,
někdo učí dramaťáky a podobně, každý, musí si každý najít tu svoji skulinku a není to vůbec jednoduchý, protože ta konkurence je vysoká. Takže dneska, když chceme, když ten herec chce, aby si ho někdo našel, tak proto musí dělat strašně, strašně, strašně moc. A je to jako ne, že je jeden výstřel a pak mám hotovo. Je to vlastně intenzivní, jako dlouhodobá strategická práce sám na sobě. Já vždycky na všech přednáškách a workshopech a konzultacích říkám, na školách se to neříká, ale měli by to říkat, že když herec vyjde hereckou školu, tak tím prvním dnem, kdy skončí, se automaticky stává obchodníkem se svojí značkou, marketérem a podnikatelem sám se sebou, což je samozřejmě to nejtěžší, jo, protože málo kdo z nás rád propaguje sám sebe. Jo. Je to takový většině lidí nepříjemný, ale u herce je to nutný a musí to ti lidi přijmout jako fakt. Já teda Takže můžu za sebe, musí se starat. no, za sebe jako za hereckou branži nebo za zástupce herců, tak slýchám, nebo už jsem to pochopila, ale moje taky první bylo, já se přece nebudu prodávat, já nejsem šlapka. No. A není to tak, je to prostě, vy se staráte o svoji vlastní značku, o svoje dobrý jméno, aby o něm všichni věděli, aby když se řekne jméno toho herce, tak aby všechny castingovky, produkce, režiséři věděli, kdo to je. Vy musíte dostat tu svoji značku, když to řeknu takhle obchodně, do povědomí lidí. A to je těžká práce, na to ve velkých firmách jako bývá hned několik lidí. Jo. A vy to všechno musíte zvládnout sami, protože nikdo jiný to za vás neudělá. Prostě to tak je. On ani ten agent to jako někdy neudělá, pokud ten herec není součinný. Jo. Proto já třeba ukončuju spolupráci, když jako herec nechce dělat rozhovory a je to v tomhle komplikovaný. Takže je potřeba to akceptovat jako holej fakt a jako naprostou součást herecké práce. No. Byla Takže ta to první, máme první mýtus. ano, a to byla ta první poučka taky, kterou si mi dál předala vlastně na před těmi 6-7 lety, že já jsem svoje značka a že já se reprezentuju. Což Je bylo to tak? úplně, to mi otevřelo oči úplně jiným směrem. Já tím vykopávám všechny přednášky, jo, a většinu konzultací, protože to je podle mě ten úplně největší základ, co se tím, tak za ta základní myšlenka, která se tím hercům vlastně na té škole nedostane. Máš pravdu. Tak No. jdeme na další. Další, no, většina herců má problém s castingovkama, jo. Já pravidelně slyším nářek, že teda je vůbec, že je vůbec nikam neobsazujou a vůbec se nikam nezvou. A pak já se zeptám, no a když jste s nima naposledy byli v kontaktu? A oni řeknou, no, já jsem se tam před 5 lety registroval. A říkám, to ale neznamená, že o vás ví. Ano. No, je, ty herci říkají, no ale já je nechci otravovat, teď mě tam Ano. mají registrovanýho. No to je nesmysl, to je jako úplně holý nesmysl. Castingovka o vás má vědět aktuální informace, měly by, nebo o hercích, do castingovky by herci měli posílat pravidelně to, jestli mají změnu vlasů třeba, nebo fousu, nebo že se odstěhovali z Ostravy do Prahy, nebo že třeba teďka půl roku neskouší a jsou úplně volní. Jo? To jsou jako validní informace, které ty castingovky opravdu zajímají a jsou pro ně důležitý. A tím se ten herec udržuje v nějakém povědomí ty castingovky, protože dneska se většina projektů obsazuje z hlavy těch castingových režisérů. A na koho si vzpomenou, ten tomu zavolají. Jo. takže castingovka nechce, abych otravoval, to je absolutně, castingovka nechce, abych ji psal nebo volal, nebo, no nevolejte, takhle, nevolejte, to opravdu otravuje, protože nevíte nikdy, kdy ty lidi zastihnete, ale napsat jim zcela seriózně nové informace je super. Co opravdu otravuje, co je pravda, je to, když herci píšou do těch castingovek, když kňourají. Jakože už jsem vás 3x zval na představení, furt jste nepřišli, nebo už jsem u vás registrovaný rok, ještě jste mi nedali žádnou roli. A to já skoro garantuju, že už vám je ani nedají. Jo. Protože prostě vytváříte si tam vlastně negativní vztah a nějaké výčitky a ten herec má mít s tou castingovkou dobrý vztah. A tu mám ještě jednu věc, Povídej. že herci vůbec jako často neví, kdo je šéfem ty castingovky. Mně se stal takový úplně bizár, že jsme stáli po nějaký premiéře na baru a teďka tam začala jedna herečka jako vykřikovat jako něco, že v nějaký castingovce už jako dlouho nedostala žádnou roli a tohle. A já jsem tak mě jako začala tikat koutek, protože vedle ní stála šéfka ty castingovky, jo. A já úplně, teď jsem mi začala jako kopat do nohy, že co děláš? A já úplně, ta šéfka je tady vedle tebe. Aha, a já jsem myslela, že to je Svarinská, nebo jakože řekla prostě Jo, jo, nějaký jo, jako jo, úplně jiný jméno, jakože vůbec, a já říkám, to je úplně jako jedno. Ale že vlastně herci neví, kdo jsou ti jejich partneři vlastně, no, jako obchodní, když to řeknu tak. Tak to je dobrý mazec. A
Stává se to velmi často, že vůbec nemají povědomí, kdo tu castingovku vede. No. Jo, tak to je dobrá informace. Zapíšu si. Jaký No. máme další mýtus? Hele, já pak jako mýtus herců, nebo mýtus, jako je to takový hoax, nebo oblíbená věc, kterou herci jako mezi sebou se tak nějak jako podporují, že producent je nepřítel, jo? Producent je ten, kdo mě chce oškubat. Producent je ten otrokář vlastně, který mě tady vykořisťuje, že tady to nastavení v hlavě opravdu ve velké části ty herci mají. A jako není to pravda, jo. Producent je ten, kdo to celý platí. Kdo si to, jako, nechci říct, že celý vymyslel, ale ty lidi musí věnovat třeba rok, někdy i dva, někdy i víc intenzivní práce tomu, aby ten vývoj toho filmu nebo toho seriálu se opravdu stal. Je to pro ně vlastně vypiplané děcko jako v něčem. A to, že tam tomu herci svěří roli, je vlastně velké vložení důvěry. Samozřejmě tam pak jako přichází k nějakému jednání o honoráři, ale jestliže herec točí pod svoji cenu, tak to je jeho problém. Jo? On to taky může odmítnout. Jo? Je důležité znát svoji cenu. A ten producent jako chce, aby ten herec to odtočil dobře a ten výsledek byl dobrý, aby to všechno jako fungovalo. A ty lidi vlastně na tom place potom vůbec nejsou vidět, ti herci je neznají, což je taky problém, že jako bych měl asi vědět, jak vypadá ten člověk, co tady celý ten cirkus jako vlastně řídí a řeší. Nejsou nepřátelé, a když právě ti herci mají tady tohle nastavení, že jsou takový jako odprávení a tak, tak a pak tam přesně mají toho producenta, ani neví, že to je ten producent na tom place, tak se tím zase můžou nějakým způsobem ublížit. Jo, vlastně. Že producent zase je partner. Jo, že měli by si uvědomit, že ten člověk jim třeba příště tu práci dá znovu, když navážou nějaký kontakt a budou spolu spokojení. Takže opravdu producent není nepřítel. Producent je váš v něčem jako chlebodárce, že občas se tady tato smetana snáší na toho režiséra, že jako všichni tak jako ofukujou toho režiséra a ty herečky prostě pan režisér, ale pan režisér často ani nerozhoduje o tom, kdo tam bude točit, jo, nebo jako který herci tam budou, jako někdy to opravdu rozhoduje ten producent, jo, nebo ten je ten, kdo ty lidi z té tabule sundá. Ano. Jo, takže producenti jsou vaši přátelé a obchodní partneři, takže to je taky takový jako velký hoax a pak jako je taková věc, která by mohla být vlastně pro ty lidi dost likvidační a vůbec si to neuvědomují a rozmáhá se to čím dál víc jako kvůli dnešní době sociálních sítí, kdy je přece normální na place fotit, to dělá každý. To, že to dělá každý, neznamená, že to je správně a že tím neporušujete smlouvu. A kdybyste byli chytří a uměli číst smlouvu, což my třeba učíme na těch našich přednáškách, tak si tam přečtete, že za focení na place máte až 100 000 pokutu. Jo. Jenomže ty herci si to prostě vůbec nepřečtou, tu smlouvu. Oni se většinou podívají, kde mají odměnu a ještě někdo třeba splatnost se podívá a pak kde to mají podepsat. A vzniká tím příklad potíží, protože se tím strhává taková mela. Jakmile začne fotit jeden, tak už fotí všichni. Jo? A vlastně jde spirála možných pokut pro všechny. Jo? Takže je důležité, aby ty herci věděli, že jestli můžou na place fotit, se dočtou ve smlouvě. To je jako zásadní věc. A pak je tam ještě druhá varianta, že můžou přijít za vedoucím produkce a zeptat se, jestli tuhle fotku, co tam teda vyfotili, i když mají zakázáno na place fotit, čím už porušují smlouvu, že jo? Pomineme-li to. Tak jestli by třeba tuhle fotku mohli jako sdílet na sítě. Ale dneska, bohužel, týká se to mladší generace herců, jako tam všichni jako fotí všechno, okamžitě to streamují a hážou to ven, takže můžou propálit spoilery, můžou propálit obsazení, kostýmy, nějaký rekvizity zajímavý a neuvědomují si to vůbec. A tohle je asi možná, jakože ty hoaxy předtím byly takový, že třeba nebudou mít práci, nebo že je to nějak poškodí, ale tohle by pro ně mohlo být likvidační. A neříkají si to mezi sebou. Jo. Prostě není normální na place fotit. Jo. Prostě foťák má zůstat úplně v šatně, maximálně si můžu cvaknout nějakou fotku v šatně, kde neoznačím, co to je za projekt a budu se chovat jak tajemný hrad v Karpatech. Ano. Ale foťák má zůstat prostě v šatně ideálně doma. Dramobil, což no. Jako samozřejmě nikdo nedělá, jo, ale i v té herecké šatně by se vlastně měli připravovat na další scénu a
nahazovat si texty a být jako vlastně koncentrovaný na tu práci a ne tam scrollovat nějaký Instače, jo. Jako to je tak, jako, bych takhle ráda apelovala na mladší generaci herců. Já vždycky respektuju to, že vlastně se to nesmí propálit. O tom se nesmí psát. A když No už jo, a to... ty jsi edukovaná. No, já už jsem taky stará, já nejsem to mladá, O tom to není, to je, jako je prostě zaprvé nejsi stará, od sebe nejsme tak daleko, tak to nejsi stará. A za druhý je to fakt o edukovanosti, protože i ti starší herci, neříkám starší, říkám schválně starší herci, už ty mobily mají taky, už někteří si v tom vlastně začali frčet taky, se k tomu nechají strhnout. Protože si tu smlouvu taky, to, jako to, že si někdo nepřečte smlouvu, to je věkově neomezeno, jo? To jako na to narážím u herců, kterým je 50 let, že do teďka nikdy nečetli smlouvy. Bohužel. Já respektuju to, že prostě ten projekt má svoje PR, že jo? A já musím respektovat, Ano. že oni si to budou publikovat a postovat, jak chtějí oni, a ne jak já jim to určím, co by herečka, Ano. ne? Ale jako zároveň je fajn ukázat, že něco točíte, jo? Ale to stejně tak můžete udělat fotku, když jedete v taxiku a napsat, že jedete na plac a nenapíšete na jaké, jo? Vlastně prezentuješ to, že jdeš něco točit, Ano. ale nic neprozradíš, ani kulisy, ani kostým, nic, no. Takže Máme tak. tam ještě něco? Neměli jsme tři, jsi mi řekla, ne? A já No, jsem jsem právě říkala tři, ten... nebo klidně i víc, kdybys měla, to je jedno. A já jenom se ptám, jestli tam ještě něco zůstalo, No, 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 abychom a já jsem totiž ty vyčerpali. dva, já jsem tu castingovku a ty registrace vlastně tak nějak dala dohromady. Jo, registruju se v nějaké agentuře, aby mě zastupovali, tak to už jako To už agenti, jsme. to už jsem vysvětlila předtím, No. to už jsme vlastně vysvětlili v tom Tak rozhovoru. to jsme u poslední disciplíny. Kočka nebo pes? Připravená? Tak, no. Jdeme od boku. Kočka nebo pes? Pes. Divadlo nebo film? Film. Mrkev nebo párek? Párek. Auto nebo tramvaj? Auto, bohužel. Moře Ale nebo hory? elektrické. Elektrické. Moře nebo hory? Jo, tak tady to mám úplně na stejnou rovinu. Úplně na stejnou rovinu. Tam to nespecifikuju. Já miluju chodit s krosnou po horách, spát pod čirákem, ale zároveň miluju ležet u moře a slunice. Tak náš rozhovor se pomalu blíží ke konci. A já už bych ti tady nechala prostor na takzvanou propagaci na plný pecky. Já vím, že tam něco máš v rukávu. Mám. Tak šup do toho. Tak, my jsme čerstvě odstartovali s mojí kolegyní taky hereckou agentkou Selmou Ročkovou, jsme odstartovali projekt Herecká kancelář, což je takový projekt, kde by měl každý herec najít pomoc, ať už s právě se smlouvama nebo s veškerýma potížema, kterého v té herecké práci potkali, a nemělo by to být jenom na tu audiovizi. Do budoucna tam chceme mít nějaké garanty i třeba herecký práce na divadle, takže by to mělo pokryt obě dvě tyto složky. Teď říkám nějaké naše vize. Chtěli bychom tam mít vlastně opravdu workshopy na všechny možné věci, které herce rozvíjejí, které povedou opravdu odborníci, který si vybereme. Ale nyní tu hereckou kancelář startujeme s naším online kurzem, protože jsme se s Selmou dělali přednášky, co by měl každý herec vědět a většinou neví. Tak to už jsme docela rozšířili do světa. Ale protože se na nás pořád lidi obracejí v rámci té agentáže, tak jsme udělali kurz, online kurz, sám sobě agentem. To znamená, udělejte pro sebe všechno to, co by pro vás udělal agent, rozumějte tomu všemu a vlastně překonáte to období, než tady těch agentů bude víc případně. Ale vlastně i pro herce s agentem, kteří agenta mají, bych to klidně doporučovala i proto, abyste to celý prošli. Takže herecká kancelář, kurz sám sobě agentem, který startujeme někdy v druhé půlce března. Budeme to avizovat na sítích. Takže sítě Art Agent, herecké kanceláře a Selma for Actors, tak to můžete sledovat. A já si troufám říct, že jsme opravdu natočili fakt všechno, co víme. Jakože jsme do toho dali úplně všechno z naší dlouholeté praxe, veškerý know-how nás dvou a že víc už z toho snad ani jako my dvě nevytlačíme. Takže je tam fakt úplně všechno. Tak děkuji moc krát. A ještě děláš nějaký crowdfunding na film? Nový film? Jo, no, budu dělat crowdfunding na film. Já nevím, jestli to můžu propálit, ale asi můžu. Jana Bednášková napsala knížku Jak přežít svého muže a teď se bude od dubna ten film točit a my budeme dělat na Donio crowdfundingovou kampaň.
kde pak můžou lidi ten film podpořit, budou si moct koupit lístky na premiéru, bude tam spousta jako zajímavých odměn. Takže doporučuji všem, co tu knížku četli. A líbila se jim, mě to velmi překvapilo, jo? Já teďka řeknu úplně na plnou hubu, když ke mně se dostala do ruky knížka jakože od herečky, tak já jsem zase protočila panenky, říkala jsem si, jo, tady už každý herec dneska píše knížky. To mě Já úplně jako... taky. jo, ale víš, jakože prostě mám pocit, že poslední dobou se s tím roztrhl úplně jako pytel, tak jsem si to vzala, že teda to prolistuju a fakt mě to tak mile překvapilo, že mě to úplně pohltilo, je to vlastně odpočinkovka, jo, takového typu vývek, jo, ale vlastně mě překvapilo, jak mi to sedlo zrovna do nějaký mojí nálady a pohody a strašně jsem se u toho zasmála, takže když potom řekli, že bude film, tak jsem říkala, tak jo, tak jdu do toho s váma. Tak všechno do Takže popisu, aby já můžu. každý, kdo chce pomoct tomuhle filmu na svět, aby se mohl zúčastnit. A pojede to od dubna, no, to pojede, tam máme ještě měsíc čas. Tak jo, tak já bych ti moc a moc chtěla poděkovat za tenhle úžasný rozhovor. Pro mě je velice inspirativní a doufám, že i pro ostatní lidi, i když nejsou herci, tak prostě herec je svoje značka a podnikatel je svoje značka. Takže to platí pro všechny. Moc ti Já děkuji děkuju. hodně. Já děkuji moc za pozvání, bylo to s tebou moc příjemné a aspoň jako lidi, co nejsou herci, vidí, kolik práce zatím ti herci mají a vlastně nejistot. Jako. Přesně tak. A to byl taky jeden z důvodů, proč jsem tě pozvala sem, aby lidi viděli, že být herec to neznamená jenom vylézt někam před kameru a tím to Já končí. bych herec být nechtěla třeba. Není to jednoduchý. Je to těžká Souhlasím. řehole a velká práce s vlastní psychikou. Protože jste pořád vidět, každý vás soudí, každý na vás má nějaký názor a je to těžký to ustát. Tak jo, Leni, moc krát ti děkuju a děkuji i vám, co jste sledovali tenhle rozhovor. Já taky, mějte se krásně. Hezky.